naší farnosti. A dříve, než přistoupíme ke stolu Páně, tak bych vás poprosil, abyste do katechumenátu přijal tyto naše nové katechumeny, kteří by o Velikonocích měli přijmout svátost křtu, biřmování a svatého přijímání. Nyní si vám dovolím je představit. Ondřej Louda, Alena Čapková, mohu na ně prozradit, že to jsou snoubenci, kteří by se příští rok měli vzít. Petr Pošmourný, Martin Procházka, František Suske, Svatopluk Holata a Jana Daňová. Co žádáte od církve? A proč chcete poznat Krista? Být křesťanem znamená žít podle vzoru toho, který za nás dal život a kterého Otec vzkříšil z mrtvých, který žije v církvi a kterého církev hlásá, našeho Pána Ježíše Krista. Proto je třeba, abyste se učili žít v církvi a dobře se seznámili s Kristovým evangeliem. To má být obsahem vašeho katechumenátu. Jste si toho vědomí a chcete se o to snažit? A nyní se ptám vás, bratři a sestry, kteří jste přišli tyto žadatelé o křest, představit a zaručit se za ně. Můžete prohlásit na své svědomí, že tyto žadatelé přichází s dobrým úmyslem? A taky vás ostatní se ptám, přijímáte tyto žadatelé do svého společenství a chcete jim slovem i skutkem pomáhat? Požehnání si, Hospodine, Bože celého světa a Otče našeho Pána Ježíše Krista, požehnání si za to, že jsi tyto své služebníky tolika způsobí zval, že jsi je dnes přivedl mezi nás a že chceš na nich naplnit vše, co s nimi zamýšlíš ve své lásce. Požehnaný jsi, Bože, na věky. Víte, že znamení křesťanů je kříž Pána našeho Ježíše Krista. Protože se chcete stát křesťany, přistupte, aby vás tímto znamením ve jménu církve označil. Žehnám vás křížem ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého, abyste žili v Kristu nyní a na věky věku. Modleme se. Vyslyš, Bože, naše modlitby za tyto katechumeny. Dej, ať je Kristův kříž jejich pevnou zástitou. Dej, ať jsou věrni tvému zákonu, a jednou, ať vstoupí do tvé slávy, která se na nich začíná projevovat, skrze Krista našeho Pána. A nyní pojďte s námi do našeho shromáždění
a mějte s námi účast na Božím slově. A vaše excelence. Vítám vás dnešní den v naší farnosti. Jsme tu shromážděni všichni společně, se připomínáme si dvě velké události ze života tohoto města, kraje i této farnosti. V úterý tomu bude 460 let, co byl položen a posvěcen základní kámen na přestavbu chrámu, který se přes 320 let přestavoval a stavěl, až dostal dnešní podobu. Chceme poděkovat za všechny, kteří ho pro nás připravili a postavili, aby nám tady nabídli místo stišení, krásy a pokoje. A zároveň si připomínáme 140 let, kdy tohle město a farnost byly povýšeny na arciděkanství, což bylo v tehdejší době výrazem toho, že odtud měla planout víra do všech dalších končin a krajů této naší země a tohoto našeho kraje a regionu. A kvůli tomu jsme sem dnes přišli, abychom společně s vámi děkovali Pánu Bohu za tyhle dary, které nám předal a které dáváme dohromady a snažíme se o ně pečovat. A zároveň, abychom děkovali za všechny ty, kteří velikostí a krásou víry nám tento dar předali a my v jejich poselství jenom pokračujeme. Děkuji, že jste přijal naše pozvání a vítejte v Liberci a v naší farnosti. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého, pokoj Kristův, ať je s vámi. Kdybychom řekli, že nemáme hřích, sami sebe klameme, a pravda v nás není. Vyznejme tedy Bohu i sobě navzájem své hříchy a Bůh nám odpustí, protože je věrný a spravedlivý. Vyznávám se všemohoucímu Bohu a vám všem, že často řeším myšlením, slovy i skutky a nekonám, co mám konat. Je to má vina, má veliká vina. Proto prosím Matku Boží Panu Marii, všechny anděly je svaté i vás, bratři a sestry, abyste se za mě u Boha přimlouvali. Smiluj se nad námi všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doved nás do života věčného. Amen.
milovali tebe a bližního, neboť v tom je smysl a naplnění všech ustanovení posvátného zákona. Dej nám sílu, abychom zachovávali tvá přikázání, naplní je láskou a tak vešli do věčného života. Prosíme o to skrze tvého Syna Ježíše Krista našeho Pána, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a chválí o všechny věky věku. Amen. Čtení z knihy proroka Amosa. Slyšte to vy, kteří šlapete po nuzném, utlačujete chudáky země a říkáte, kdypak už bude po slavnosti novoluní, abychom mohli prodávat obilí, a po sobotě, abychom mohli otevřít sýpky, zmenšovat míru, zvyšovat cenu, užívat podvodných vach, nuzáka kupovat za stříbro a chudáka za opánky. I nejhorší obilí prodáme. Hospodin přísahal při Jakubově chloubě. Navěky nezapomenu na žádný jejich skutek. Slyšeli jsme slovo Boží. Čtení z prvního listu svatého apoštola Pavla Timoteovi. První věc, ke které vybízím, je tato. Ať se konají modlitby prosebné, přímluvné i děkovné za všechny lidi, za krále a všechny, kteří mají moc, abychom mohli vést život pokojný a klidný, v opravdové zbožnosti a počestnosti. Tak je to dobré a milé Bohu, našemu Spasiteli. On chce,
aby se všichni lidé zachránili a došli k poznání pravdy. Je totiž jenom jediný Bůh a jenom jediný prostředník mezi Bohem a lidmi, člověk Kristus Ježíš, který vydal sám sebe jako výkupné za všechny. To bylo zjeveno ve svůj čas a já jsem byl ustanoven za hlasatele toho a za apoštola. To mluvím pravdu a nelžu. Za učitele víry a pravdy mezi pohany. Přeji si tedy toto. Všude se mají muži modlit tak, že budou zvedat čisté ruce bez hněvu a sváru. Slyšeli jsme slovo Boží. Ježíš řekl svým učedníkům, byl jeden bohatý člověk a ten měl správce, kterého obvinili, že prý zpronevěřuje jeho majetek. Zavolal ho a řekl mu, co to o tobě slyším, slož účty ze svého správcovství, správcem už dál být nemůžeš. Správce si řekl, co si počnu, když mě můj pán zbavuje správcovství? Kopat nemohu, žebrat se stydím. Už vím, co udělám, aby mě lidé přijali k sobě do domu, až budu zbaven správcovství. Zavolal si dlužníky svého pána, každého zvlášť, a zeptal se prvního, kolik si mému pánovi dlužen? Odpověděl 100 věder oleje, řekl mu, tady máš svůj úpis, honem si sedni a napiš 50. Pak se zeptal druhého, kolik ty jsi dlužen, odpověděl 100 korců pšenice, řekl mu, tady máš svůj úpis a napiš 80. Pán pochválil nepoctivého správce, že jednal prozíravě. Synové tohoto světa jsou totiž k sobě navzájem prozíravější než synové světla. A já vám říkám, získávejte si přátelé z nespravedlivého mamonu, abyste, až ho nebude, byli přijati do příbytku věčných. Kdo je věrný v maličkosti, je věrný i ve velké věci.
A kdo je v maličkosti nepoctivý, je nepoctivý i ve velké věci. Jestliže jste tedy nebyli věrni v nespravedlivém mamonu, kdo vám svěří pravé bohatství? Jestliže jste nebyli věrni v cizím, kdo vám dá, co je vaše? Žádný služebník nemůže sloužit dvěma pánům. Buď jednoho bude zanedbávat a druhého milovat, nebo se bude prvního držet a druhým pohrdne. Nemůžete sloužit Bohu i mamonu. Slyšeli jsme slovo Boží. Nejprve bych rád poděkoval nejdůstojnějšímu otci Radkovi Jurnečkovi za láskavé pozvání, abych byl hlavním celebrantem a předsedal této mši svaté. S poděkováním všem, kteří se zapojili do příprav této slavnosti, srdečně zdravím všechny farníky i ty, kdo pomáhali s upořádaním dnešní krásné bohoslužby. Připomínáme si dnes jednak 460. výročí požehnání a uložení základního kamene tohoto kostela, zasvěceného svatému Antonínovi, který je jedním z mých osobních svatých patronů, a také je to 44. výročí povýšení zdejší farnosti na arciděkanství. Během uplynulých 15 let bylo vynaloženo velké úsilí na práce při obnově a opravách tohoto chrámu a výsledek těchto snah je obdivuhodný. Chci využít této milé příležitosti, abych pozdravil taky primátora města a další veřejní činitele, jejichž přítomnost symbolizuje dobré vztahy, které existují mezi občanskými a církevními představiteli, přičemž z obě strany, každá svým vlastním způsobem, sledují společné dobro občanů Liberce. V tomto uplynulém týdnu jsem měl tu čest předsedat bohoslužbám ke cti svaté Ludmily, jedné slavných patronek těchto našich zemí. To první jsem slavil v pondělí v kostele svaté Ludmily v Praze na Vinohradech, a tu druhou včera na Tetině. Dovedu si představit, že jste dobře obeznámení s oratoriem svatá Ludmila, skomponovaným Antonínem Dvořákem, který je jedním z nejkrásnějších hudebních děl, který jsem kdy slyšel. Toto mistrovské hudební dílo vypráví příběh o tom, jak Ludmila a její manžel Bořivoj přijali křest, jak se stali součástí počátku křesťanských dějin v těchto zemích. Jeho první část se odehrává na dvoři Mělnického zámku, kde lidé pospěvují chválu
a tancuji před různými božství, Tříhlavým, Perunem, Babou a Vesnou. Pak se prostřednictvím kázání kněze Ivana seznámuji s křížem a poznávají skutečnou přirozenost Boha. V muzeích napříč celým světem najdeme sochy a jiné formy znázorňující bohy starověkého světa, Egypťanů, Řeků, Římanů a dalších. Působili jsem v baltických zemích, kde dokonce až do počátku 15. století byly jako božstva uctívány staré velké stromy a skály, velké jako autobus, vytvořené na polích ustupujícími ledovci. Svatý Pavel v dnešním prvním čtení říká nám, kteří následujeme Krista, že Bůh chce, aby všichni lidi byli spaseni a aby došli k poznání této pravdy, že totiž je jeden Bůh, že je jeden prostředník mezi Bohem a lidmi, člověk Kristus Ježíš, který vydal sám sebe jako výkupné za všechny. Denně vyznáváme svou víru v jednoho Boha, který se nám zjevil jako Trojice, Otce, Syna a Ducha Svatého, jako zdroj života a jako Pán dějin. Je proto pro nás nemyslitelné, abychom se vrátili zpět a uctívali slunce nebo měsíc, skály nebo stromy. Slovo Boží nás však varuje před novými formami modloslužby a před pokušením nahradit pravého Boha jinými božství. Takové pokušení v lidských dějinách vždycky existovalo. Slova proroka Amose v prvním čtení jsou velmi silná. Kdy pak už bude po slavnosti novoluní, abychom mohli prodávat obilí? A po sobotě, abychom mohli otevřít sýpky, abychom mohli zmenšovat míru, zvyšovat cenu a užívat podobných váh, nuzáka kupovat za stříbro a chudáka za opánky. Lid už nemá čas na boží věci a spěcha, aby se zabýval svými vlastními záležitostmi. Už u něj není místo pro spravedlnost a respekt k druhým, ale pro nespravedlnost a útlak druhých. Živý Bůh je nahrazen jiným, totiž Bohem trhu. Text Lukášova evangelie nám překládá podobenství o prozývaném správci, který se snaží zajistit sám pro sebe zabezpečenou budoucnost, ale dělá to prostřednictvím zpronevěry. Představuju se jako velmi schopný člověk, pokud jde o jeho vlastní záležitosti, ale vůbec nemyslí na požadavky čestnosti a spravedlnosti. Neslouží pravému Bohu, ale Bohu svého osobního blahobytu. Řečeno jednoduše, tak i v naší době může být pravý Bůh snadno zaměněn za božstva moci, peněz, vlivu, snadného života a osobních zájmů. Pán si je celé jistě vědom skutečnosti, že od okamžiku, kdy jsme byli stvořeni jako tělo a duše, máme fyzické a materiální potřeby. Bůh nás ale ve stejnou chvíli učí zasádám, podle kterých máme tyto naše potřeby uspokojovat, tedy čestnosti, spravedlnosti, solidarity, abychom připomněli alespoň některé a především podle té nejdůležitější, totiž lásky. V evangeliu chválí majitel správce za to,
že jednal pro zívavě a že je chopil iniciativy, aby vyřešil svůj problém. Využil svých dovedností a svých osobních kontaktů, aby si zajistil, že mu někdo pomůže i po ztrátě pracovního místa. To, na co Ježíš v podobenství klade důraz, je skutečnost, že jeho následovníci by měli být podobně prozývaní a inteligentní, že oni sami by měli začít podnikat kroky, aniž by sledovali jen své osobní zájmy, ale aby sloužili společnému dobru a dílu při budování Božího království. Dává nám tím také příklad důvěryhodnosti. Jsme-li spolehliví při moudrém užívání věcí tohoto světa, které pomíjejí, může nám být svěřeno užívání věcí jeho království, které jsou věčné. Nám, křesťanům, je dáno povolání a úkol pomáhat světu, aby z našich slov a skutků poznal pravdu, aby ji poznal i prostřednictvím duchovního života, když bereme vážně napomenutí svatého Pavla, který vybízí, aby se konaly modlitby prosebné, přímluvné i děkovné za všechny lidi, zvláště na krále. My to dnes můžeme použít na prezidenty a předsedy vlád a za ty, kteří mají autoritu a moc, abychom mohli vést život pokojný a klidný v opravdové zbožnosti a počestnosti. Tak je to dobré a milé Bohu, našemu spasiteli. Při dnešní oslavě, když společně slavíme tuto bohoslužbu, zavazujeme se jak církev, tak i občanská společnost, že chceme poskytovat to nejlepší, co máme a co jsme, pro dobro církve i naše země. Amen. Thank you.
Záchrana každého člověka je pouze v Bohu. Služby Bohu a poslušnost jeho příkazům přináší spásu. Přednesme mu své prosby s nadějí. Bože, naše spásu.
bratři a sestry, aby se má i vaše oběť zalíbila Bohu Otci všemohoucím. Bože, přijmi dary svého lidu a učiň svou mocí, ať co skutečně tím, co oni z oddanosti víry vyznáváme, prosíme o to skrze Krista našeho Pána. Amen. Pán s vámi, spravedlivé, dobré a spasitelné. Svatý Otče všemohoucí, věčný Bože, abychom tím vždycky a všude vzdávali díky. Neboť v tom poznáváme tvou velikou slavu, že se tvá božská moc ukázala skrze lidskou bezmocnost. Vždy tvoj syn, náš Pán Ježíš Kristus, se vydal na pospas smrti a nás smrti vydané, že smrti zachránil. Skrze něho anděle chválí tvé jméno, hledají na tvou tvář a ustavičně se radují. Také my se připojujeme k jejich chvalohněbu, vyznáváme tmé tě a voláme. Ustavičně si shromažuješ lid, aby od východu až na západ byla tvému jménu přinášena oběť čistá. Proto tě, Otče, pokorně prosíme, posvěť svým duchem tyto dary, které před tebe klademe, ať se stanou tělem a krví tvého Syna, našeho Pána Ježíše Krista, neboť on sám nám přikázal slavit toto tajemství. V noci, kdy se za nás vydal, vzal při večeři chleb, dal ti díky a požehnal, lámal, dával svým učeníkům a řekl, vezměte a jeste z toho všichni, toto je moje tělo, které se za vás vydává.
Po večeři vzal také kalich, vzdal ti díky a požehnal, dal svým učeníkům a řekl, vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny, na odpuštění hříchu. Toto je smlouva nová a věčná, to konejte na mou památku. A nás všechny, kdo přijímáme jeho tělo a krev, nabr jeho svatým duchem, ať jsme jedno tělo a jedna duše v Kristu, našem Pánu. Skrze něho, ať se před tebou stáváme obětí úplnou a ustavičnou, abychom dostali dědictví s tými vyvolenými, s nejsvětější Panou a Bohorodičkou Marií, s jejím snoubencem svatým Josefem, s tvými apoštoly a slavnými mučedníky, se svatou Ludmilou a se všemi svatými, našimi zastánci a stálými pomocníky. Pro tuto oběť našeho smíření dej Bože celému světu mír a spásu. Pamatuj na svou církev žijící po této zemi. Upevni ji ve víře a lásce. Pamatuj na svého služebníka, našeho papeže Františka, našeho biskupa Jana, zde přítomného biskupa Charlesa Daniela, biskupský sbor, kněžstvo a všechny vykoupený. Slyš naše prosby, dobrotivý Otče, a stůj při nás, vždyť stojíme před tebou podle tvému. Smiluj se nad svými rozdílenými syny, abychom všichni byli jedno v tobě. Přivítej ve svém království naše zemřelé bratry a sestry i všechny, kdo z tohoto světa odešli v tvé přátelství. Splň naši naději, že s nimi budeme v tobě věčně žít a vidět tvou slávu. Skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť skrze něho dáváš světu. Skrze něho a s ním a něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věku. Amen.
A dej našim dnům svojmi. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do potrutří říchu. Ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Pane Ježíše Kriste, ty jsi řekl svým apostolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve, a podle své vůle ji naplňuj pokojem a ved k jednotě, neboť ty žiješ a králuješ na věky věku. Amen. Pokoj Pane, ať zůstává vždycky s vámi. I se mnou. Pozdravte se navzájem, pozdravení pokoje. Thank you.
Modleme se. Prosíme tě, Bože, Bože, ty obnovuješ naše síly svými svátostmi. Pozvedej nás neustále svou pomocí, abychom vytrvalo spolupráci s tvou milostí směřovali ke spáse skrze Krista našeho Pána. A nyní na poděkování společně dobrotivému Bohu vyspějeme chvalospěv. Máte ho v těch listech před sebou. Te Deum laudamus. Thank you.
Milí přátelé, dnešní přesvatá se blíží k svému závěru. Nejdříve, jak jsme vždycky smyklí, naše ohlášení pro naši farnost. V týdnu jsou přesvaté jako obvykle v 7 hodin ráno a večer v 18. V úterý od 19 hodin je tady v kostele koncert, který se jmenuje Vlaky naděje. Byl to vy děti. Budeme vzpomínat na všechny, kteří tento transport přežili, ale už také většina z nich zemřel. Dvě z těchto dětí přijali pozvání a v úterý sem přijdou do našeho chrámu na tento koncert. To budete chtít, jste všichni srdečně zváni. V sobotu je slavnost svatého Václava, patrona ochránce celé naší české země. Vše svatá bude ráno v 8 hodin a večer v 18. Příští neděli už budou vše svaté, tak jak jsme zvykli. Ráno v 8 hodin, v 9.30 a večer v 18 hodin. A nyní mi nezbývá, než jenom poděkování. Poděkování vám všem, kteří jste přijali pozvání a přišli jste na tuto mši svatou. Poděkování vám všem, kteří každý den se staráte o tento chrám v jakékoliv podobě, kteří se staráte o to, aby tento chrám byl vždy čistý a upravený. Poděkování vám všem, kteří se skládáte na to, aby tento chrám mohl být ve své kráse, jako je dnes. Poděkování i panu hejtmanovi, protože kraj nám pomáhá. Poděkování panu primátorovi, jelikož město je nedílnou součástí za financování oprav tohoto kostela. A pak patří poděkování vám, vaše excelence. Děkuji, že jste přijel do naší farnosti. Děkuji vám za slavení vše svaté. Děkuji vám za vaše slova pro každého z nás. A prosím, abyste od nás přijal malý dárek. A protože kytka je taková celkem běžná, tak jsme si dovolili obohatit trochu klobás a věcí, které jsou nejen hezké, ale i chutné. A k tomu malý dárek, který bude vzpomínkou na naše město. A pojďme. Myslím ty klobásy, ne ty karabiáty. Ale tuto chvíli vše svatá sice končí, ale náš dnešní program ne. Přijměte ještě pozvání v 15 hodin do místa takzvané tajemné byly v Ostašově. Plánek máte na těch svých prospektách, které máte před sebou. A tam se ještě setkáme dnes v 15.